Já si pamatuju své první špičky, mi bylo asi 6 let. Oni byly asi o 5 velikosti větší než moje noha. A já jsem se nemohla dočkat si to zkusit a vzít na sebe a aspoň jakože vědět, co to je za pocit mít to na sobě a na noze. Jsem vůbec nechtěla, aby se zničily, protože pro mě to bylo taková krásná ikona. Některé baletky říkají, že se tím uklidňujou. Je to rituál, příprava na představení. Vy musíte mít pocit, že ta špička vás nezradí. Vy skrze ní můžete provádět tu techniku, tancovat a musí to být součást vašeho těla, jak kdybyste do toho vrostli. Když šiju špičky, tak si vlastně šiju svůj osud toho, co se stane na scéně. Baletka nemůže mít hezký chodidlo. Klouby jsou zvětšený, máme krvavý puchejře na nohách. Ten pohled není vůbec hezký, ale s tím se nedá nic dělat. Já si myslím, že tanečníci obecně mají posunutý práh bolesti. Že to máme nastavit trošku někde jinde než normální lidi, protože my s tou bolestí vlastně žijeme denodenně. Kdyby vás každý píchnutí, každý puchejř zastavil, tak by člověk ničeho nedokázal. Kolikrát se stane, že se člověk probudí a má pocit, že se nemůže ani hnout, jak je namožený, ale je to asi spojený s tou ctižádostí, s tou pílí, protože ten trénink je sice úžasný, ale ten výsledek je to představení. When you woke up in the morning, you don't have a pain. You are not dancer anymore. Pain is, it's like my friend already. Was always next to me. Málo která baletka je spokojená se svým tělem, protože vždycky máme pocit, že by mohlo být něco dokonalejší. Na svém těle mě štve spousta věcí, ale já zkouším každý den je nějak změnit nebo zlepšit. Musím se naučit to správně skrývat, anebo z nich udělat přednost. Thank you.
moje hlavní motivace je vlastně láska k tomu povolání. Pak už dospějete do stádia, že vám nejde o to okolí. Ten moment, když jste na tom jevišti, tak to vyváží cokoliv. Aplaus, to je tak nepopsatelný pocit. Ne, že kvůli tomu to děláme, ale to je jak droga. Najednou všechno je pryč. Je to radost, je to někdy i nenávist. Je to prostě můj život.